Bratr, radši chvilku ležte. Znal jsem chlapa, co si zlomil vás a nevěděl o tom. Chodil s tím 2 týdny. Chlape, máme vám nějak pomoct? Chcete, abychom vás hodili do špitálu? Ano, potřebuju odvoz. Kdysi tu nebývalo jen jídlo z pytlíku. Máma vaří slušně. Jste ženatý? Ne. Joe Snappers? To je jasná věc, byl jsem tam mockrát. Tam jsem poznal svou polovičku, ale už to svlíkání nechala. Teď vydělává výkladem tarotových karet v renesanci v Rouše Evině. A neotvírejte. Co chcete? Malone, tady Dusek. Nekecej. Musím s tebou mluvit. Jdi do háje. Musím s tebou mluvit. Jdi do háje. Otevřeš ty dveře nebo ne? Řekni, co chceš a padej. Viděl jsem odpoledne Chelsea na oddělení. Mluvila tam s jedním Japoncem. Nevíš o tom něco? Ne, proč? Nejspíš patří k Jakuze. Pěkně zmlátil Williamse. Opravdu? Zdá se, že do toho si taky strkal frňák. Kde je Chelsea, Bobe? V práci. A kdy bude doma? Později, pak ti zavolá. To doufám. Jasně. Je to všechno? Jo, všechno. Dobře. Zmizni, hajzle. Ne tak z hurta, Malone. Kvůli tomu si skončil. Fakt? Já si to pamatuju úplně jinak, kámo. Opravdu? Jo, potřeboval si obětního beránka a nechal si mě ve štychu. Přišel si sice o svou penzi, ale snad ti zaplatí terapii. Zjisti si to. Je tam... Můžete.